Čustonka, nie čus Minecrafáci. Dnes bych vám chtěl ukázat nový díl Minecraft. Sice jsem ještě tam mám jeden díl, ale většinou hraju VOT, ale dnes jsem se rozhodl, že natočím nějaké video z Minecraftu. Tak jo, dnes jsem si pro vás připravil rollercoaster, neboli tvůrskou drahu. A ukážu vám, jak to jezdí. Ještě se vám Minecraft. Mám tu umené item, co jste si všimli. Co jste si všimli asi brzo. Tak. A jdeme na to. Minecraft sem. Už se tam ale. Já jsem dostal asi tak půl hodinky, ale kdyby jste si tím věřitelný Minecraft. To by to. To už bylo asi nejvíc práce tam něco a to bylo už to. Možná dneska nebo někdy ještě natočím další díl v OP, ale natočím to s Commontestu. Já bych zmínil něco jiného tenka. Natočím to Commontest. A ukážu vám nějaký ten nový tank. Ten má ten trade out tester. To má se domenuje. A ty zatím víte, kdo byla v hlavě, že jde kluku. Já nevím, jestli vy slyšíte, protože já jsem mi nejdu slyšet to. Nejde mi jako připojení. Rozbočkova. Tak já mluvím do půjdu toče, ale nevím, jestli mi slyšíte. Protože jo. Když ne, tak hlavu. Či na kušek. Tak to já si nevím. Děkuji. No ne, to je šikovný. Tak, když jsme tady, to spadáme dolů. Takže si to dám takhle a zajedeme do toho. A to je konec. Já vím, je to trošku málo, ale tak já jsem tam stále dlouho, tak doufám, že se vám to líbilo. Mapu ke stažení to vám nedám, ale jako já myslím, že si to každý dokáže dostavit sám doma. Tak jo, takže tady bude OT. Natočím ještě dnes díl o Natočím ještě díl o tom VT of ESO, Walking Trigger of ESO. Tak jo, tak si uvidíme příště. Ahoj.